Já jsem dlouho měl představu, že ta pravá poezie vzniká ve chvíli, kdy tam autor nebo autorka figuruje v podstatě jenom jako médium a že ta poezie vzniká někde mimo mě a já jsem jenom člověk, který ji zachycuje a přináší ji na papír nebo teda do počítače úplně konkrétně. Ale mám pocit zároveň, že čím díl píšu, tím míň jsem tady o tomhle tom přesvědčený a mám pocit, že daleko spíš je to dialog něčeho, co mě evidentně přesahuje na jedné straně a na druhé straně mě jako vědomýho aktéra, vědomýho tvůrce, který do toho taky vkládá něco ze sebe a něco svýho. Ale zároveň si myslím, že právě bez těch nevysvětlitelných inspirací, bez těch vnuknutí nebo bez těch mimovědomých prvků, bez těch mimovědomých rovin by ta poezie vůbec nebyla možná. Takže to je něco, o čem jsem přesvědčený úplně stoprocentně a je fakt, že se mi stává, že když si s odstupem času po sobě něco čtu, tak se mnohdy divím, jak je možný, že se něco takového objevilo v mojí hlavě vůbec. A ono se to tam někdy objeví ráno po probuzení nebo naopak večer, když člověk usíná, když už je v nějakém stavu, kdy vlastně není úplně stoprocentně sám sebou nebo úplně stoprocentně přítomnej v sobě, tak tam se potom taky dějou hodně zajímavé věci.